No mě to Harča vojte a já potom můžu, já jim vlastně na kombi, mají podle mě dead. Ok, ta sedna, můžu to sednu, jak šile? To sednu, to sednu. Actually si dává studený prchy, takže actually má mental edge. Já už jsem měl minutu 15, ty vole. No je to tak? No jasně 5 minut a nepřijívá to jeslo, ty. Oči, nepřijívá to jeslo, ty asi je, ty vole. A ty proč je tam mrtvej, celý modrej. A jsme tady zase zpátky se zápasem Inside Games proti Esubě. Pro mě je to dneska možná ten úplně nejlepší zápas, byť Inside Games a Sinners taky bylo docela dobrý. Okay, to by se mohli vyhrát. Nice. Aj brama můžeme. Jo, yeah, na tě učkám, jo. Dobrou za pět. Učkou. Flash. Okay, nice. Já ultím. Zdravíme Galia. Nemám učko. Pokam se. Máme toho Galia. Ok. Nemám učko ještě, 5 sekund. Nemají, nemají. Sekundovéčka, chcem to? Ne. No. Nemám R. Můžeme to, jak Atrox. One shot Galia všechny. Ne, jako bysme to zrel dali na prostý komu. Ale jako pokus to byl dobrý, či? Jinak tam fakt to je stride, tyjo, dobrá hra. Jo, beta. Enemy pentagul. To ten Galia, ten druhý. Galo trolli, jo. Mazoňu. Bravo. No, to ta nevyhrává, co? No ne, no. No, určitě ne, ty vole. To můžeš pít do krve, ty vole. Je to GG. Ten AD carry Galio je úplně insane a zabíjí všechno, co mu přijde do cesty. Najednou jsme zjistili, že existuje i Mazura Inside Games, to ukončit zápas. Jako tomu jsem nás doma takhle říkalo, jedna z těch míň vydařených her. Držu. Je to Inae versus Esuba. A já se ptám, Romane, bude to pleskanice nebo to nebude? Ano, pleskanice? Bude to pleskanice, Petře. Ok, Alice. Může, skočí na to. Chybí za nás? Proti taky. Mami. Mám Michael skoro. Kvapsa na senu. Flash nemá. Ok, slowly. Bacha na to. Já mám ulti. Nice. Krása. Actually, to je docela v pohodě, showpoint tady. Koukám se vrát, bacha, dám Michael. Můžeme počkat granátu na gulej. Já učím. Já jsem v pohodě. Okay. To je Elise. Jono to Gnara. Jona. Down W. Nice one. Nice. No mě to Harča vojte a já potom můžu, já jim vlastně na kombi, mají podle mě dead. Ok, ta sedna, můžu to sednu, jak šile? Sana. Ok, Galio. Nice. Asu. Já se dívám, Ok, já jsem úplně jiný v pozici. Ok, ten Galio. Galio. Okay, jsem na saně, Stanu flash. Můžeme jo ne. Můžu mě zabijit, ty vole. Nemám učko. Jde to. Nice. Good job. Okay, můžu. Okay, do in. Já nejsem branchy. Okay, tak dara. Ty vole. Nemůžu se vůbec jíbat, tak jo. Já mám kombo, Galio. Ok, první tady. Ok, Galio.
Jona, tu Eris. Jona. GG.